Kupka, tak se tady stalo takovou jako nepsanou tradicí, tak já tady zase budu žvanit o něčem, o čem mám sotva jako jenom takové informace, tak abych byl o krok před váma asi. A dneska jsem si vybral knihu Knockout, která je open source, kterou vytvořil chlapík, který se jmenuje Steve Sanderson. On je členem týmu ASP.NET v Microsoftu, takže zcela netradičně ode mě jako Microsoftí věc, ale která jako paradoxně není přímo podporovaná nebo nějakým způsobem udržovaná Microsoftem. Ale právě tím, že no, jak říkám, takže jako je to JavaScriptová knihovna. Nemá to žádné, nemá žádné závislosti, relativně malinká. Má nějakých, tady mám poznámku, že 46 kilobajtů je minifikovaná a 16 kilobajtů, když se přenáší tím gzipovaným přenosem. A nemá vůbec žádné závislosti a ani není nějakým způsobem jako přímo stavěná na takové ty Microsoftí technologie, jak by člověk čekal, že než člen ASP.NET týmu bude něco takového vyvíjet, takže bude to vyvíjet přímo na míru nějakému tomu Microsoft týmu backendu. Ale tím, že to je čistý JavaScript bez nějakých závislostí, tak funguje stejně dobře v napojení na ty .NET technologie, ať už je to MVC, Framework nebo WebForms, nebo jak se vlastně vůbec všechny ty technologie jmenují. Ale funguje úplně stejně dobře s Railsama, s PHPčkem, Node.js, tady s těmihle věcma. Já jsem si tam někde dal jako podtitul něco jako klubu rváčů, ale mi to připadalo, že k tomu Knockoutu to nějak posedí, ale není to žádné téma, které se tam bude prolínat, možná někde chvíličku. Nechte se to nějak rozpilit. O co se snaží, nebo jako proč vůbec ta knihovna existuje? Primárně na zjednodušení vyvíjení a tvorby a návrhu složitých uživatelských rozhraní. A tím složitých myslím, kdy jedna nějaká komponenta nebo nějaká událost v tom uživatelském rozhraní podstřelí kaskádu nějakých jiných prostě chování v tom uživatelském rozhraní, kdy jedna komponenta buď závisí na nějaké jiné, anebo spousta jiných komponent závisí na nějaké události, které někde tu událost ten uživatel vyvolá. A všechny, víceméně asi jako není problém jakékoliv to uživatelské rozhraní udělat v něčem jiném, v jakékoliv jiném frameworku, třeba když člověk jako chce, tak všechno asi to, co řeší Knockout, zvládne i jQuery, ale s tím, že ten kód jQuery je takový, prostě když si člověk nedává pozor při tom návrhu, tak skončí v takovém tom callbackovém pekle. Víceméně se prostě snaží ten framework nebo ta knihovna nějakým způsobem vést toho vývojáře k tomu, aby navrhoval to uživatelské rozhraní i vlastně tu strukturu všech těch chování toho uživatelského rozhraní tak, aby se v něm dobře vyznalo, aby bylo udržovatelné, aby bylo relativně jednoduché, i když bude dělat nějaké jako komplexní chování. A jakým způsobem teda k tomu ten Knockout přistupuje, používá několik věcí interně. První věc je, že používá návrhový vzor MVVM, Model View Model.
moc bych jako nechtěl nějak zabředávat do té teorie tady kolem těch věcí, protože jsem si jistý, že tady určitě aspoň tušíte, když už teda ne, určitě jako vím, že třeba Robert asi bude vědět asi tisíckrát víc o tady těchto věcech než já. Ale zrovna tady tenhle ten konkrétní model má na svědomí člověk, který stojí za technologií Silverlight, kdy uvnitř toho prostě ten model a view je v podstatě to, na co jste zvyklí všude jinde. Jediná věc, která tam je jiná, je ten view model a já bych to jako řekl, že to je nějaký takový prostředník mezi tím modelem a view, který popisuje nebo jakoby řekněme znásilňuje ten model samotný, to znamená data v souvislosti s tím, co se uděje v tom view a naopak. A naopak tím myslím, že tam existuje nějaký obousměrný data binding, to znamená, že změna na tom modelu vyvolá změnu ve view a změna ve view na modelu zase prostě, nebo teda změna ve view vyvolá zase změnu v těch datech toho modelu samotného. Ono je to možná lepší potom vidět někde, jako by, já vám to pak ukážu, on se to celá době vysvětluje, ale já si myslím, že stejně budete vidět, co se jedná už i tak. Další věc, co používá, je deklarativní zápis toho chování. Což je fajn věc, protože vlastně, když z celé té rovnice nebo z celého toho trojlístku model view, view model, vytáhnete ten view model, tak vám ve view zůstane popis, jak by se to uživatelské rozhraní mělo chovat a jestli se o to stará nějaká další vrstva, jako je ten view model, je víceméně jedno. Asi je to taky dobré vidět potom z nějakého případu, který jsem si nachystal. Další věc, která je fajn v Knockoutu, je, že má nějaký interní systém sledování závislostí mezi jednotlivýma datovýma strukturama. Ono to docela souvisí s tím databindingem, kdy změna nějaké jedné proměnné nebo nějaké kolekce nebo něčeho takového vyvolá změnu v tom view, ale view se vždycky nepřekresluje kompletně celé, ale díky tomu sledování těch závislostí se vždycky vykreslí nebo překreslí jenom nějaká ta úplně nezbytná část toho uživatelského rozhraní, což může být fajn pro ty mobilní aplikace a tyto věci. Jak jsem říkal, to už víceméně z toho vyplývá, že jakákoliv změna v tom stavu modelu vyvolá automatickou změnu z toho uživatelského rozhraní. Teď nevím, kdo, co měl. Tak to je. Souhrn tady všech těchto věcí má za úkol jako jednu takovou drobnost, a to, že právě nutí toho člověka, který navrhuje to uživatelské rozhraní a to chování, přemýšlet nad tím, jako, co chce dělat s těma svýma datama v tom modelu, aby dosáhnul toho, co potřebuje. Protože to uvidíme později, že vlastně všechno v Knockoutu se točí kolem dat, kolem změny dat a změn stavu toho modelu. Tady jsem si udělal nějakou jednoduchou ukázku toho rozdělení. Řekněme, že tohle je takový prostě chcípák představitel modelu. Řekněme, že tohle to nám vrátí nějaký backend, já nevím, jestli to je PHP screen nebo něco, prostě nastaví nám nějakou proměnu na nějakou hodnotu. Ve view je potom deklarativně zapsané ten obousraný data binding, ta vlastnost, to znamená to provázání toho view modelu, který je tady vidět, na to view samotné. A
Knockout teda používá ten data API to přístup, kdy tohle to je nějaký prefix a to, co máte za ním, je prostě už nějak jakoby konkrétně spjato s nějakou technologií nebo s nějakou aplikací, s nějakým skriptem, který si ty data, tady tyhle ty vyzobne a ví, že jsou určené pro něj. Knockout teda používá data bind atribut a v něm se vždycky říká, jaký typ toho bindingu nebo toho, té závislosti se na tomhletom DOM elementu řeší a jaký atribut toho viewmodelu vlastně s tím souvisí. A tady potom je vidět, že ten samotný viewmodel má prostě nějaký heading, ve kterém se říká, že ten title, který jsme si tady jako dostali od toho serveru, je uvnitř nějakého wrapperu a ty wrappery nebo respektive zadání vlastně těch datových typů se dělá přes tady tenhle ten namespace, řekněme, když to tak blbě nazvu. Knockout prostě používá nějaký concept observables. To jsou wrappery kolem datových struktur, které v podstatě sledují a nějakým způsobem dávají vědět o tom, že uvnitř té hodnoty došlo k nějaké změně a knockout si potom drží právě při, jak jsem mluvil o tom dependency trackingu, tak knockout potom ví, kterým dalším proměnným nebo kterým dalším datovým strukturám má dát vědět o tom, že se změnilo něco v heading. A celé se to potom prostě na ten view model se musí poštovat ten knockout samotný, takže vždycky nebo v drtivé většině najdete tady tuhletu linku někde v tom JavaScriptovém kódu. Já jsem se k tomu knockoutu dostal takovým jako docela zvláštním způsobem, jak jsem pracoval na projektu Avandr, jsem o tom možná některým vykládal nebo na nějakých možná zkuskách předtím. To vypadá nějak takhle. Je to v podstatě agregátor nabídek agentur, které zprostředkovávají ubytování v soukromí. Takže když si chcete prostě objednat chatu v Norsku na 2 týdny, tak buď půjdete k nějaké konkrétní agentuře, nebo si to najdete na Avandru, který agreguje teď, myslím, 3 nebo 4 takové agentury. Já teda doufám, že to nikomu z toho projektu nebude vadit, že tady nějakým způsobem vzpomínám, protože od nich nemám trošku posvěcení zatím, ale teď už je pozdě, takže to je jedno. Jde o to, že ten projekt je postavený na .NETu, nebo respektive konkrétně na tom MVC frameworku, a programátor, který dělal tu backendovou aplikaci a odedržel tam spoustu prostě hodin na tom webu, tak se nějak dozvěděl o knockoutu, mrknul na to a podle mě mu to bylo blízké právě tím, že ten knockout je vyvíjený člověkem, který pochází z toho samého prostředí a tak se na to mrknul a zjistil, že by se mu to hodilo a já, protože jsem dělal na frontendu a vypadalo to, že krom toho, co jsme řešili, co nebylo vidět na tom webu pro ty jednotlivé uživatele, public, na tom frontendu, tak jsme měli nějaké zkušenosti v backendu, to znamená v nějakém administračním rozhraní pro lidi, kteří tam zadávali ty nabídky. A rozhodli jsme se, že potom některé ty části, nebo prostě tu technologii použijeme pro nějaké další části na tom frontendu. Takže mi nezbylo nic jiného, než prostě se to naučit nějakým způsobem ovládat, nebo aspoň nějakým způsobem pochopit. Což je fajn, a na tom frontendu je spousta věcí, já vám pak ukážu nějaké screenshoty, nebudu vám ukazovat, jak se tam co všechno chová. Jsou tam, původně jsem si myslel, že vyberu nějaký konkrétní případ na tom frontendu a že ho nějakým způsobem popíšu, ale všechno mi najednou připadalo jako komplikované. Takže jsem si nakonec vybral jako příklad, na kterém mám ukázat, co ten knockout asi dokáže nebo co řeší. Příklad spíš jako ze zákulisí.
My jsme řešili to, že data od jednotlivých těch agentur měly různou strukturu a kdyby šlo jenom o strukturu, tak by to bylo v pohodě, ale spousta těch dat se neodpovídala tomu setu, který my jsme potřebovali nebo chtěli mít na tom webu. Typicky jedna agentury se nám stalo, že nám dala vlastně text v angličtině a počet ložnic v tom nějakém konkrétním baráku nebo v té chatě. A to bylo všechno, co jsme dostali. Takže jsme potřebovali vyřešit, jakým způsobem si načteme aspoň třeba z toho textu co nejvíc dat, tak aby jsme tam museli procházet ručně. A našli jsme nějaký způsob, který nějak jako fungoval. V podstatě jsme na ty texty vlastně poštvali brutální množství regexů a vyparserovali jsme z toho, co všechno šlo. A to šlo docela dobře, ku podivu. A nějaká 70% úspěšnost zhruba. A samozřejmě jako tu úspěšnost jsme nějakým způsobem měřili jenom na základě toho dalšího parametru, který jsme dostali od té agentury, to znamená, jestli jsme nadetekovali správný počet ložnic, protože nic jiného jsme jako veřejně dokázali. Ale ten skript nějak fungoval, generoval nějaké data, ale těch 20% bylo prostě nesparsovatelných. Buď třeba se nám stalo, že někde ty texty ani nebyly v angličtině, že byly v nějakém jiném jazyce, v němčině, v čemkoliv jiném, nebo měli tak rozbitou tu strukturu těch dat, že se z toho nic nedalo vybrat. Takže jsme přemýšleli, jak zpracujeme ten zbytek, pravděpodobně buď nějak poloautomaticky, nebo si prostě najmeme někoho, kdo to v nějakém jednoduchém rozhraní bude číst a nakliká tam, že prostě v nějakém baráku máme tři ložnice nebo dvě ložnice nebo prostě takhle. No a dospěli jsme k nějakému prototypu, který já jsem pro účely té přednášky a té prezentace jako vykostil až úplně na totální minimum. Takže tohle to není jakoby celé to rozhraní, ale mohla by tam být vidět aspoň to, co jsme tím chtěli vyřešit. My jsme dostali typicky od té agentury nějaké ID toho baráku a pak nějaký takový text. Prostě to bylo všechno. A pak jsme dostali informaci o tom, že tam jsou 4 ložnice. Takže jsme si řekli, dobře, tak fajn, tak to zkusíme poskládat nějaký jednoduchý formulář, ve kterém by někdo si naklikal podle toho textu, jo, je tam, jsou tam 4 ložnice, my jsme nadetekovali 0, nebo 1, nebo no, v podstatě 0. Takže jsme na to šli tím stylem, že prostě máme nějaký seznam těch baráků, vybereme si jeden nějaký konkrétní barák, dejme tomu, že to je zrovna ten a ten. A teď máme pár nějakých věcí, které se o tom baráku chceme dozvědět, nebo které o něm chceme mít na tom webu zpracované. Takže se tady prostě dají přidávat ložnice, odebírat ložnice, vybírat, jestli ložnice je opravdu ložnice jenom, nebo jestli tam je nějaký obývák, jestli to jsou nějaké postele, dejme tomu sprcha, a dvě věci, co jsou v kuchyni, podle mě nejdůležitější kávovar, grill, jakože co jiného, že jo. No, tohle je jako všechno fajn, ale my jsme tam potřebovali mít nějakou trochu logiku tady v těch věcech, nebylo to jenom o tom, že vyplníme všechny ty formuláře, ale třeba něco takového, co jsme museli řešit, bylo, že třeba některé ty typy těch pokojů se dají považovat za ložnici jenom ve chvíli, kdy tam je nějaká postel. Takže ve chvíli, kdy tam je postel, tak se i ložník, ložnice nebo obývák prostě z postelí považuje za ložnici a tyhle ty věci. A jak jsem tady teď klikal, jste si asi právě pro mě všimli, že jsem tím automaticky měnil tady ten view model. Co se děje? Takže máme tam jako nějaké chování toho uživatelského rozhraní na základě toho, co tam člověk vyplní. A vidíte to, že vlastně jakákoliv změna v tom view automaticky mění ten view model, to znamená ty data, na kterých ten skript nebo ten formulář závisí. Možná si bude fajn se podívat na to, jakým způsobem je to dělané teda v tom zákulisí, jestli mi to půjde. Aha, to mi nepůjde.
to mám mít. Nejdřív asi ukážu to HTM-ko. Tady jsme někde dostali to ID a tady nějaký ten text, to jste viděli předtím. Pak tady máme ty ložnice, to zase, jak to dělám, tak to asi. Tam máme nějaký, máme nějakou část, která se zabývá ložnicema a v té máme tabulku, nebo respektive ještě nad tou tabulkou je tady tohleto počítátko. Jo. My jsme dostali, já to zase ukážu asi tady, to nejde vidět. Toto dostaneme ze serveru. Server nám vrátí pro tenhle ten barák nějaký JSON a tohle to byl schopný zpracovat. Prostě nenašel tam ani jednu postel a našel jednu, co si myslí, že je pravděpodobně, že je nějaká ložnice, ale ještě navíc ví, že to je, že to není ložnice, ale že to je bedroom, lomeno living room, to znamená ložnice nějaká spojená s bývákem. A z agentury nám řekli, že tam mají být 4 ložnice. My tady tyhle data vezmeme a řekneme, že náš viewmodel je instance něčeho, čemu já tady říkám prostě barák. Nacpu to těma datama z toho serveru a v tu chvíli mám viewmodel, který si za chvíličku ukážem a na něj se prostě pustí ty binding z toho knockoutu. Že tohle je čas, kdy se podívat na ten JavaScript samotný. Takže ten barák teda dostane, prostě ta instance se vytvoří na základě nějakých dat z toho serveru, my si tady nějak ošetříme ten vstup a teď víme, že nás zajímají, že v baráku prostě jsou nějaké ložnice. Ložnice jsou observable array, což je něco podobného, jak jsem říkal o těch observables, to znamená nějaká datová struktura, která odpovídá v JavaScriptu prostě kolekci, která o sobě dává vědět ve chvíli, kdy se nějakým způsobem změní, tam přibude prvek, odebere se z toho prvek, to znamená jakákoliv změna tady odpálí nějaký event. Každá ta ložnice, ještě jak jsem říkal, může teda jako představovat dva nějaké typy těch pokojů se dají sledovat. Jeden je ten klasický, prostě fakt jenom ložnice s nějakýma postelama a druhý je ten, jak jsem říkal, ta kombinace s tím obývákem. Tady nad tím observable array nám budou operovat dvě funkce. Jedna bude prostě přidávat, normálně klasický push prostě přidá tu ložnici dovnitř, do toho pole a další, která je s tím vyhodí ven. Nic víc se tam prostě neřeší, jenom tyhle ty dvě. Já jsem tam potom ukazoval někde, že tu máme nějakou kuchyň a v ní pak můžeme prostě říkat, jestli tam mají kávovar a grill, jestli tam dá nějaká flákota grillovat. To si potom říkám tady. Asi přeskakuju. Jo, tady vlastně říkám, že ten, co v tom baráku je. Jsem asi přeskočil, sorry. Doufám, že to z toho nějak vidět. Na kuchyni nás zajímají věci jako, to je zase observable array, může v kuchyni být, jak jsem říkal, kávovár nebo grill a my budeme potřebovat zase přidávat nebo odebírat z toho array nějaké prvky, to znamená, tady jsou nějaké funkce, které to obstarají. A ještě tam máme nějaký test, jestli v kuchyni už nějaká ta konkrétní, jestli už tam ten kávovar je, nebo ten grill je, nebo není. A na tom baráku pak máme ještě nějaké výpočty a to je to, co jsem ukazoval tady, kdy nějakým způsobem počítáme, kolik těch ložnic je v porovnání s tím, co nám řekla ta agentura. Takže
tady nějaká datová struktura, která je nachystaná na to, kdybychom chtěli sledovat počty nejenom ložnic, ale třeba nejméně těch kuchyní v budoucnu nebo nějakých jiných, prostě nějakých jiných pokojů. A tahle, a to je prostě observable, okno. Ne, já mám okno. Observable proměna. Jo, proměna. Tady nějaký kus kódu, který právě bere data z toho serveru a dívá se, jestli v těch datech jsou nějaké informace o těch ložnicích, jestli jsou tam nějaké informace o tom, co je v té kuchyni a jaké jsou počty ložnic u dané agentury. Jak jsem říkal, tady my počítáme nějaké real-time počítání ložnic. Tady, krom těch observables ještě existuje další datová struktura, nebo respektive vychytávka toho knockoutu, kdy se využívá to, že jednotlivé ty proměny hlásí nějaký svůj stav aktuální, tak může být další proměna, která počítá z těch observables nějaký něco. Prostě buď to může být spojení třeba jméno a příjmení typicky, že se spojuje do plného jména nebo něčeho takového. Já tady počítám počty ložnic a tady už do toho zabírám nějakou logiku ve smyslu, že testuju přes všechny ty ložnice, které jsou v tom observable array, testuju, jestli ta ložnice je opravdu ložnice, anebo jestli je to ta kombinovaná s obývákem a zároveň má uvnitř nějakou postel. Protože když v obýváku bude postel, považujeme ho za ložnici. Takže já vlastně procházím při každé změně na těch ložnicích, na tom poli těch ložnic, se spustí tady tahleta knockout computed vychytávka, kdy, jak říkám, projde ty ložnice a zjistí is considered bedroom. A to je to, co jsem říkal. Is considered bedroom je další funkce nad tím barákem, nebo nad tím barákem, která zjistí, jestli je typu bed, anebo jestli typu BDL, a zároveň má počet těch postelí více jak nula. Takže my jsme potom schopni automaticky při tom přidávání a odebírání přidávání a odebírání automaticky zjišťovat a porovnávat ten počet, který nám řekla agentura, s tím, co my jsme tady jako naklikali. Když tady ponížím a řeknu, že v ložnici lomeno obýváku není žádná postel, tak prostě se mi ta ložnice mi zmizí. Řeknete si jako OK, dobře, fajn, to jako chápeme, jak to tady nějakým způsobem funguje, ale jak to teda vypadá na tom... Jakým způsobem to ví ten samotný formulář? Ten samotný formulář to ví přes ty data bindings. A tady to půjde vidět. Tohle to je část toho porovnávání těch počtů. A my tam říkáme, že tady na tomhletom paragrafu je binding, které se týká CSS-ka. A tady se říká, že pokud ty počty postelí nebo počty ložnic od agentury souhlasí s tím počtem, který my jsme tam nadetekovali sami, tak ten paragraf bude mít CSS třídu success a pokud ne, tak bude mít třídu alert. Tady do těch iček si dáváme prostě jenom textový binding na počet těch jednotlivých ložnic. A nebo respektive ano, na počet těch ložnic, které jsme spočítali my, a tady jenom čistě vypsané počet ložnic, který máme od té agentury, tak aby bylo vidět prostě pro toho člověka, který to bude číst, aby věděl, kolik těch ložnic by tam
mít a detekovaných a vyplnit o nich ty informace. Další binding je, nebo další typ toho bindingu je click event, to znamená, že na jakýkoliv, a nemusí to být prostě Ačko, nemusí to být A-tag, ale může to být cokoliv jiného, span, se řekne, že při kliknutí se spustí tady tahleta funkce, a to jsme si ukázali, ta prostě pušne jeden prvek dovnitř do toho observable array a tím se prostě přidá do toho formuláře. Není tam potřeba nic dalšího vymýšlet, nic dalšího dělat, nic dalšího říkat. Tady potom máme tu tabulku, která vykresluje jednotlivé ty řádky bindingem for each, které je vlastně ze čtyřech takových binding, které nějakým způsobem kontrolují flow toho programu, nebo respektive těch šablon, když to tak budeme chtít nazvat. Takže tady říkám, že pro všechny ty ložnice se udělá řádek v tabulce a tady pak říkám, že na tom spanu bude nějaké CSS-ko střídá secondary, což znamená, že to je taková ta šedá, když je tam nula, a když je tam cokoliv většího, respektive cokoliv menšího než nula, tak je to šedé, když se tam vyplní cokoliv tady, tak se tam změní třída na něco jiného a ten projekt zmodrá, aby bylo vidět, co se tam bude změnilo. Takže to je jedna z dalších takových jako vychytaných takových šikovných věcí, že ty CSS se opravdu aplikují na věci podle toho, jakým způsobem jsou data v jednotlivých těch observable arrays, a není potřeba nad tím nějak špekulovat, prostě nic jiného tam dalšího řešit. Tady pak je binding pro inputy, který vypisuje do toho inputu v podstatě jenom číslo těch jednotlivých postelí. Tady řešíme podobnou věc, to je zase CSS binding. Tady je secondary třída na tom prvku, na tom checkboxu, jenom ve chvíli, kdy tam není, kdy říkáme, že tam není žádná sprcha. Ve chvíli, kdy tam sprcha je, tak se to zase změní na něco jiného a samozřejmě se změní i ty data v tom view modelu. Tady zase jako další typ toho bindingu pro formulářové prvky, tentokrát se jedná o options. Takže my z těch bedroom types, které jsme řekli, že jsou... Tady z toho. Vyplodíme selektítko s kódem a vlastně s tou hodnotou, to znamená navčítáme tam nějaký label pro ty jednotlivé hodnoty a k ním dovnitř do toho optionu dáváme vlastně tu hodnotu. Takže ve výsledku to vypadá takto. Jo, a zase se tady mění, zase se ty data mění při každé změně toho uživatelského rozhraní. Pak tady mám zase další click binding, tentokrát na tu remove funkci, to znamená vyhození prvku z toho pole hlídaného. A pak jsem si tady do toho posledního sloupečku dal informaci o tom, v jakou chvíli se vlastně vykresluje jednotlivé ty řádky. To je právě to, co jsem říkal s tím dependency trackingem a s tím, že knockout se snaží za každých okolností vykreslit co nejmenší prostě porci toho view, pokud to jde. Takže
Normálně, když bych měnil data a chtěl bych obnovit nějaký template, třeba nevím, jQuery, tak v drtivé většině bych asi skončil s tím, že ten template by se mi pro všechny, při každém přidání vlastně toho prvku by se mi vykreslily všechny ty jednotlivé řádky, což se tady neděje, protože jak je vidět, tak při každém přidání je ten čas jiný. To znamená, že ten knockout opravdu překreslí jenom tohle. A plus samozřejmě to, co se změnilo ve view modelu. A to je to, co se změní, ten view model, jak se tam vykresluje, to jsem vám ještě taky chtěl ukázat. To se řeší tady, kdy pretagu nabinduju text a řeknu mu, že použiju nějakou utilitu, která vlastně vezme ten root prvek, to znamená jakoby samotný ten view model v našem případě, a vyplivne JSON, tady tenhle ten argument říká, jestli se mají nějaké části toho view modelu vynechat z toho výpisu, a ta dvojka udává počet indentů. Takže když bych teda v tuhle chvíli chtěl nějakým způsobem vzít ten view model, nebo respektive ty data, které jsem tady naklikal, nebo které naklikám, tak zaslání nějakým AJAX požadavkem na server je otázkou toho, že řeknu, že tady na nějaké tlačítko na binduju si klik a řeknu, vezmi mi ten root, udělej z něho JSON a pošli to tady na tuhleto adresu, kde už čeká nějaké restové rozhraní nebo něco takového. Takže to by na tyhle ty věci a na to rychlé prozipování je to fajn a super, ale jako osvědčilo se nám to takovým způsobem, že víceméně ten prototyp, který jsme udělali, nakonec skončil tak, že se trochu jako vyšperkoval a používá se, pokud vím, tak do dneška. Ale samozřejmě se jakoby dají s knockoutem dělat i složitější věci. A já si myslím, že jakoby v tuhletu chvíli asi toho možná máte v hlavě docela dost, ale chtěl jsem vám ukázat, jakým způsobem ještě dál jsme jeli. Na různých částech toho Avandru používáme ten knockout takovým různým věcem. Tady tohle to je zrovna třeba část, kdy Google mapy, do nich kreslíme jednotlivé GPSky těch pozice jednotlivých těch baráků a nějakým tím marker clusterem je dáváme dohromady. A jakákoliv změna, zmouvání nebo nějaká změna prostě v té mapě ořeže vlastně set těch markerů, které jsou uvnitř té mapy. A tady jsou vidět nějaké kategorie, které vlastně jakoby splňují všechny ty marky, které jsou v mapě. Tak tady tohleto se prostě samo od sebe předělá, přeskládá, upraví se tam počty těch jednotlivých vyhovujících kritérií. Bez toho, aniž by tam bylo potřeba nějakým způsobem řešit tu logiku, jenom čistě přes ty bindings. Ta samá technologie je použitá pro favorites, tam je dovnitř to ještě jakoby zakomponovaná, krom AJAXu, tak ještě local storage, říkám správně? Jo, local storage. Je vlastně jakoby si ten knockout umí přes pluginy ukládá do local storage, do sessiony, já nevím, kde všude, do cookies, já nevím, kam všude možně. Pak jsme přes knockout udělali kompletně takový průvodce tou objednávkou s napojením na jednotlivé ty API těch agentur. To je asi podle mě nejsložitější nebo jako nejkomplikovanější případ asi použití toho knockoutu na tom webu. A musím teda říct, že to není můj kód, že to bych možná ani nedal dohromady. To je možná asi pak jednodušší si vyzkoušet přímo na tom webu, když vás to bude zajímat, jako co se tam dá všechno s tím dělat. Já jsem tím nechtěl už tak jako nějak moc natahovat tu přednášku. Jenom jsem vám chtěl ještě říct, co všechno jako dál ten knockout nějakým způsobem nabízí.
je tam uvnitř zakomponovaná podpora pro šablony jQuery, takže to, co jsem říkal, když na tom, když mám představit nějaký takový model, tak můžu říct, že tady tahle ta šablona platí, nebo stojí s tímhletím IDčkem, platí pro tady tuhle tu část toho viewmodelu, to znamená pro fighter, to znamená tady pro tyhle ty dvě property. No, prostě pro ty dvě property se použije tady tahle ta šablona. Je to zadarmo, prostě jQuery k tomu tuším ani není potřeba, pokud vidím, tak ten knockout opravdu jako žádnou závislost nemá. A je možné využít tady tohle fíglu, pokud to nějakým způsobem jako dál zase jako zlepší ten kód nebo strukturu toho kódu samotného. A já jsem narazil na nějaké ty bindings, které jsem používal v tom příkladu. Jich je samozřejmě mnohem víc, tady tyhle ty kontrolujou takové ty textové prvky a nějaké jejich vzhledové vlastnosti, takže znamená přístup k těm CSS-kám, co jste viděli, přístup k atributům, k nějakému schovávání těch jednotlivých elementů, pokud je potřeba. Pak jsme viděli zrovna příklad toho for each, tak ty další tři jsou if not a with. To se dá všechno najít na dokumentaci nebo na stránkách toho knockoutu a podívat se na jednotlivé ty příklady. Co jsme viděli, nějaké binding z těch formulářových prvků, které jsou přímo zakomponované v té hlavní knihovně. A pak tam jsou samozřejmě jako věci, že když nenajdete binding, které vám vyhovuje a potřebujete dělat něco jiného, nebo zjistíte, že nějaká funkcionalita by byla fajn, kdyby se dala nějakým způsobem abstrahovat z toho návrhu, který vám vzniká pod rukama, tak je tam samozřejmě možnost si vytvářet vlastní bindings. V podstatě jenom potřebujete naimplementovat dvě funkce. Ta jedna, která se volá vždycky jedinkrát při vlastně první aplikaci toho bindingu, takže tady píšu jako obsluhy událostí, nějaké nastavení jako výchozího stavu. A pak funkce update, která vlastně vrací nějaké hodnoty, kterýma se pak aktualizuje ten samotný DOM element. Tady těma věcma vás nebudu nějakým způsobem moc jako zatěžovat, když tak si to načtěte, co jednotlivé ty parametry znamenají. Já bych tom ještě asi udělal chybu. A to jsem zapomněl říct, že pak prostě voláte svůj vytvořený binding stejným způsobem, jak jste zvyklí, prostě volat ty click bindings a nevím, co všechno možné. Tady mám pozdrav pro Backbone.js, o tom asi dneska možná bude nějaká debata, nebo to možná Michal zmíní. Knockout má vyřešené i, oni tomu říkají, virtuální elementy, kdy třeba na ten backbone, pokud teda vím a pokud si ještě nepřišel na způsob, jak se to dá obejít, vyžaduje pro každé view mít nějaký rodičovský prvek, nějaký DOM element, ve kterém potom operuje, což tady u toho knockoutu tak úplně neplatí a je to prostě vidět, jakým způsobem se s tím vypořádali oni. Jestli to je dobře nebo není. Minimálně s tím vám nenaroste počet nějakých zbytečných elementů v tom DOM stromu. Pak se ještě používají věci, kterým oni říkají extendry, a ty jsou schopné nějakým způsobem modifikovat nebo přidávat vlastnosti k těm jednotlivým observables. Takže toto je asi nejčastější extender, který pozdrží na 500 milisekund zjištění té aktuální hodnoty toho observable při změně. To znamená, jakákoliv změna na tom modelu, zrovna na tom real-time counts, což je funkce, která vlastně počítala počet těch ložnic, jak jsem říkal, tak když bych dodal tady tohleto nakonec, tak každá změna, každé přidání toho prvku v tom formuláři ukáže tu správnou hodnotu počtu ložnic až po půl vteřině. Někdy je to takové trošku voodoo, ale někdy je to potřeba,
aby člověk neposílal hodně JAXových požadavků, třeba typicky, já nevím, si vymyslím, že budete implementovat našeptávač nebo něco takového, jak je tam dobré mít nějaký delay, než člověk prostě napíše to, co potřebuje, a pak tohle na tom serveru, tak tohle to je způsob. Nebo se tím dá naimplementovat, mě napadlo takové to real-time saveování nějakého dokumentu, ve chvíli, kdy je prostě něco ve formuláři rozdělané, tak prostě automaticky ukládat, tak jak to dělá Google Docs nebo někdo takový. Pak tu mám jenom dva linky, jeden je přímo na stránky Knockoutu, kde najdete příklady, download a dokumentaci docela slušnou. Kolem toho Knockoutu je fajnová komunita lidí, kteří docela jako agresivním způsobem ničí dotazy na Stack Overflow, takže pokud něco budete řešit nebo byste řešili, tak drtivé většině najdete na Stack Overflow odpověď, že si platí úplně pro všechno. A pak mají ještě takovou jakoby pěknou věc, to možná zkusíme, jestli se to dá načíst tady, pokud to půjde. Mají prostě interaktivní tutoriály, které jsou samozřejmě jak jinak napsané v Knockoutu. No, a to je myslím všechno, co mám chtěl říct. Takže jestli máte nějaké dotazy.